Karlo, my se dobrou chuť, bez modu jsme bubnutý. Jsme jak mafiakonu. Tady můžeme vidět třicátky, co na nás budou, a můžeme je i dokonce zabít. A jim to vůbec nevadí? No, protože jako, ještě nejsou zaktivovaný, ale už tady jsou připravený. Ty, co to má v ruce? Páčidlo? Do šulínka. Tak. No, ale nemůžeme nic dělat. Takže asi musíme jet asi znovu od toho, od Pepova restaurace prostě. Karola, když jsme tady prostě bugnutý. Což je ale zajímavý. Že když dá, tak dá, my musíme po útoku. No, takže to je zase konec velmi zajímavého videa. Ne, je to prostě bugnutý. Takže tohle je konec velmi zajímavého videa, ale asi to ještě nebude konec. Musíme jest, až tam dojedem, co se nám stane. Když jsme dojeli, tak se nic nestalo, takže je to dobrý na ten.